Dobrý den. Dovolte mi, abych vás tady přivítal na dalším pátečnickém setkání. Je mi ctí, že tady mohu přivítat významného politického geografa, pana Michala Romancova. Dobrý den. Který nám tady dneska řekne něco na téma politických map. Já mu předávám slovo. Takže dámy a pánové, přeji vám příjemný dobrý den. Já děkuji za pozvání, díky za to, že jste se rozhodli vážit svůj čas tomu, co já tady budu říkat. Já jsem si připravil nějakou prezentaci, kterou z pohledu politické geografie pro nepolitické geografie považuji za důležitou. Uvidíme, nakolik to pro vás bude nebo nebude přínosné a potom se samozřejmě můžeme v kontextu nějaké diskuze, bude-li nějaká, posunout kamkoliv bude zapotřebí. Pro práci každého geografa je vlastně nejdůležitější takovým materiálem, se kterým se pracuje. Ten materiál většinou stojí na začátku i na konci nějakého toho zkoumání, tak je to mapa. A otázkou tedy je, co je to mapa, co si široká veřejnost pod pojmem mapa vůbec může nebo nemůže představit. A v tom klasickém slova smyslu, nebo tak, jak to klasicky dnes chápeme, představuje mapa nějaké tedy zmenšené, zevšeobecněné a vysvětlené znázornění objektů a jevů na Zemi. Jedná se o model reálného světa, v žádném případě se ovšem nejedná o dokonalý obraz reality, a to dokonce ani u těch map, které běžně používáme, když jdeme někam na výlet nebo něco podobného, že je tam určitá symbolika, která nám umožňuje zachytit ty hlavní body v terénu, ale úplně všechno tam není. A v zásadě každý, kdo pracuje s mapou, tak ví, že některé ty prvky, které v té realitě jsou, tak mohou být potlačeny nebo naopak zdůrazněny podle toho, jakému účelu ta mapa má jaksi sloužit. A právě to potlačení nebo naopak zdůraznění některých fenoménů se samozřejmě, jak uvidíme dále, také používá v politice. Ať už k těm pozitivním nebo naopak negativním záměrům, to záleží v zásadě na tom, kdo a proč tu mapu konstruuje. Vedle toho, že tedy máme nějakou představu o tom, co je to mapa, tak je zapotřebí si uvědomit, a zaznělo to tady na tom začátku hnedka, že považujeme mapu za nějaký ten zmenšený a zevšeobecněný obraz reality. Nicméně myšlení o Zemi a o místu člověka nebo společnosti v kontextu Země se nějakým způsobem vyvíjelo. A tady podstatně dřív než ten přírodovědecký geografický způsob byl přítomen způsob mytický. A ten mytický způsob vlastně reflexe toho, co se děje, byl založený na tradici a představivosti a spoléhal se na sugestivní sílu obrazů. Prostě naši prapředci nejenže nějakým způsobem se děsili a snažili se naklonit nějaké mocné přírodní síly, ale svým způsobem jaksi unikátně každé to lidské společenství vnímalo i prostor, ve kterém žilo, a nějakým způsobem ho zobrazovalo. Jestliže geografický způsob je založen na svobodném vědeckém, v zásadě můžeme říct i matematickém poznání, protože se postupně lidé a vynikli v tom zejména potom Evropané nebo Západané, jak jim budeme říkat, a naučili se vlastně zemský povrch velmi přesně měřit a podle těch naměřených hodnot konstruovat sice zmenšený, ale v zásadě té realitě přesně odpovídající obraz zemského povrchu, tak ten mytický způsob vlastně přistupoval k té geografii úplně jiným způsobem. Můžeme říci, že jakýsi barevný a půvabný svět mýtu byl překreslen v uvozovkách šedou vědou. Geografie, pokud je chápaná jako přírodovědecká disciplina, tak ta se snaží popisovat svět, jaký opravdu je. Její pohled je tedy objektivní a prvotní. Díky takovým fenoménům, jako je třeba satelitní snímkování a tak podobně, tak žijeme ve světě, který pravděpodobně s takovou přesností jako dnes ještě nikdy nebyl zmapován, a směrem do budoucna předpokládejme, že ty metody se budou ještě jaksi zlepšovat. To znamená, ten obraz
překreslený do těch map, bude čím dál tím přesnější. Je otázka, jestli jednou prostě v nějakém médiu budeme mít absolutně přesný obraz nějaké reality. Možná, že ano, možná, že ne. Oproti tomu, mýtus je kulturně podmíněný a druhotný. A myslím si, že zrovna teď procházíme my tady v Evropě, potažmo ve světě, velmi zajímavým obdobím, kdy se jiné než ty objektivní, racionální, řekněme matematické představy o světě začínají znovu dostávat do popředí, protože vidíme, že v tom veřejném prostoru začíná docházet k velmi zajímavé, v lepším případě diskuzi, v horším případě už to nemá charakter diskuze, ale má to charakter nějakého souboje vlastně o tom, kdo jsme, kde jsme, co můžeme, co nemůžeme, a politické mapy tomu svým způsobem také napomáhají. Zatímco tedy geografie primárně popisuje, objektivně měří, váží a vytváří tedy něco, co je v zásadě mimo nějakou diskuzi, protože prostě ta naměřená data, je-li to měření korektní, tak s tím nelze asi příliš polemizovat, tak mýtus se pokouší nahlédnutý svět vyložit a ty výklady mohou být i zásadním způsobem prostě odlišné. Na našich mapách, rozumějme tedy politických mapách, protože já se věnuji politické geografii, dominuje obraz, který je v zásadě takovýhle. Tomuhle tomu asi všichni budeme rozumět, budeme to považovat za politickou mapu světa. A když bychom si položili tedy otázku, proč tato mapa světa je politická, všimněte si, že ta mapa byla vytvořena v srpnu v roce 2013, čili jedná se o poměrně aktuální politickou mapu světa, tak ta odpověď bude taková, že tomuhle tomu říkáme politická mapa světa proto, že jsou tam vyznačeny jednotlivé státy, že tam vidíme ty státy od sebe oddělené, ty státy jsou od sebe oddělené hranicí a ta hranice srozumitelným způsobem prostě demarkuje teritorium těch jednotlivých států. Protože žijeme v Evropě, kde to rozdělení těch teritorií nějakým způsobem funguje, tak tu naší evropskou zkušenost podvědomně minimálně tedy vztahujeme i ke zbytku světa. To znamená, tak jak je přesně rozdělená Evropa, a my to můžeme pozorovat v terénu, kdokoliv byl třeba v Krkonoších na nějaké hřebenové túře, tak tam viděl, že ty patníky nebo mezníky, které vymezují tedy území České republiky a dejme tomu Polska, takže máme představu, že tímto způsobem to bude i jinde ve světě a víme, že ty hranice by měly přinejmenším teoreticky od sebe zřetelným způsobem oddělovat ty sousedící státy a každý ten stát by měl mít svoji vládu, svoji měnu, svoji nějakou politickou soustavu a tak dál. Nicméně ono to není pravda. Politika představuje mimořádně dynamickou jaksi složku fungování lidských společností. V zásadě málo co je tak dynamické jako právě politické konání. Jo. Čili málo co je tak dynamické jako právě politické konání. A tady se třeba můžeme podívat, tady vidíme Jižní Súdán. Zatím poslední suverénní stát, který v té světové rodině států vznikl v roce 2011, ale politická mapa světa v roce 2010 nesignalizovala, že by se tam něco mělo stát. Neřekne vám, proč by se to mělo stát. Když někde dojde k volbám, ke státnímu převratu, k zhroucení ekonomiky nebo naopak intenzivnímu ekonomickému růstu, tak ta politická mapa vám nic z toho neřekne. Neexistuje tam žádná možnost, jak do ní zatím zakomponovat právě tu dynamiku. Možná, že jednou budeme mít mapy převedené do nějaké digitální podoby a budou existovat nějaká data, která třeba statistické úřady různých zemí budou povinně odezdávat nějakým nadnárodním autoritám, dejme tomu OSN, a to vlastně bude vytvářet jakýsi dynamický obraz těch politických map, ale zatím nic takového nefunguje a pokud je mi známo, ani se o tom neuvažuje. Nejde jenom o to, že se tam objeví stát, který předtím nebyl a ta mapa nám neřekne proč. My tam na té mapě vidíme v případě třeba Somálska nebo Demokratické republiky Kongo obrovské části zemského povrchu, které se tváří jako stát, i když víme, že jako stát nejsou schopné fungovat.
Některá významná světová jaksi nakladatelství, která mimo jiné vydávají mapy, třeba typicky americký National Geographic, někam do prostoru Indického oceánu hned vedle somálských břehů, od začátku 90. let dávají takový rámeček a tam je napsáno, v Somálsku došlo ke zhroucení vlády před, teďka narůstá to číslo, že jo, jak je to dlouhou dobu, to znamená, Somálsko je prostor, ale není to stát. Afghánistán. To je také prostor, kde permanentně probíhá nějaký politický konflikt, o kterém někdo má, někdo nemá nějakou hlubší představu, ale v zásadě nikdo, ani ti, kteří tam v ten okamžik jsou, nevědí přesně, co, kde a proč se děje, a přesto se to tváří jako stát. Máme tady Grónsko, které je vybarvené nějakou barvou, která čtenáři té mapy, který není dostatečným způsobem poučen, tak jakoby sugeruje, že tenhle ten obrovský prostor je stát, ale ve skutečnosti to stát není, že jo? Grónsko je zemí, které je nějakým způsobem ve vztahu s Dánskem, navíc ten vztah vůči Dánsku se dynamickým způsobem promítá. Na řadě map světa, politických map světa, je Grónsko vybarveno bílou barvou, podobně jako na téhleté mapě Antarktida. A bílá barva vlastně jinde na té mapě není, standardně je vyhrazena právě pro Antarktidu a vlastně to signalizuje jakoby ten zvláštní stav, protože Antarktida není trvale obydlený kontinent, tím, že tam není permanentní populace a tím, že byla přijata na přelomu 50. a 60. let mezinárodní dohoda o tom, že jiné státy si nebudou na Antarktidě nárokovat území a nebudou se vůči ní chovat jako vůči nějaké části svého teritoria, tak vlastně Antarktida je úplně mimo ten standardní rozměr toho, jak politicky chápeme svět. Tady máme západní Saharu. Západní Sahara je obrovské území, na té politické mapě to má svoji barvu, která zřetelně západní Saharu odděluje od těch ostatních státních útvarů, ale opětně jenom velmi poučený čtenář, když by zkoumal tu mapu, tak zjistí, že ten nápis Západní Sahara je psán jiným typem písma než u těch ostatních států a že na tom teritoriu Západní Sahary nenajdeme hlavní město. Pak se může buď to zeptat, proč to tak je, a začít si schánět informace, a teprve, když by si sehnal ty informace, tak zjistí, že to území bylo do roku 1974 španělskou kolonií a v souvislosti se španělskou tranzicí k demokracii se tehdy španělská vláda rozhodla, že to předá OSN a OSN dřív, než se to z toho území stačilo chopit a přivést ho k nezávislosti, tak tři sousední státy, Alžírsko, Maroko a Mauretánie, tam vyslali svoje vojáky, to území zabrali, Alžířané a Mauretánci se potom stáhli a zůstali tam a jsou tam dodnes jenom Maročané. Ale to je opětně informace, kterou nám ta mapa neřekne. Čili tak, jak máme vysoce přesné, pečlivým způsobem spočítané a zobrazené fyzicko-geografické mapy, kde dneska už nikdo nemůže pochybovat o tom, že neexistuje v Jižním oceánu nějaký kontinent, který by nám byl skryt a nikdo nepochybuje o tom, kde jsou pouště a hory a jak jsou ty hory vysoké a tak dále, tak ta politická mapa je pozoruhodným způsobem nepřesná a v podstatě víc než nějakou realitu, tak odráží naši představu, chcete-li v uvozovkách, mýtus o tom, jak si my Evropané představujeme, že svět funguje. Ta první představa, která je na té mapě, kterou jste měli možnost vidět před chvilkou, zachycená, je zároveň zachycená na tomhletom obraze. A to je obraz nizozemského malíře, který se jmenoval Gerardus van der Boch. A je to obraz, který ukazuje podepsání Westfálského míru, kterým byla ukončena 30-letá válka. A co je podstatné, tady vidíte nějaký počet pánů, kteří tam stojí, a to jsou vyslanci evropských mocností, které se v roce 1648 po téměř 8 let trvajících pokusech, jak docílit v Evropě ukončení toho konfliktu, tak oni se po 8 letech sešli a konečně tu smlouvu, která se dojednávala těch dlouhých 8 let, podepsali a tím skončila 30-letá válka. A 1648 je zajímavý rok proto, že tehdy vlastně v Evropě byla přijata zásada, o níž se my Evropané nebo my Západané domníváme, že platí na celém světě, a to je to známé cuius regio eius religio, neboli čí je půda, toho je náboženství. Čili Evropa rozdělená v roce 1648 na nějaký počet teritoriálních segmentů,
segmentů, v jednom každém z nich jeho svrchovaný panovník rozhoduje v zásadě o všem a ti ostatní okolo to akceptují, protože to je jeho území. To je premisa, která se objevuje v roce 1648, odsouhlasili ji tihleti všichni, a tím, jak se Evropané v průběhu kolonizace zmocnili prakticky celého světa, a v průběhu dekolonizace, když z toho světa se odešli a umožnili tím pádem vznik světa v téhleté podobě, tak tuhle naši představu, která se v Evropě postupně stala z té ideje nějakou funkční realitou, tak jsme tuhle tu ideu vnesli do světa, který máme kolem sebe v 21. století. Žijeme ve světě, a je to psáno v takových dokumentech, jako je třeba Charta Organizace spojených národů, že tento svět je rozdělen mezi suverénní vzájemně sobě rovné státy a ta mapa to jako kdyby odráží, i když ve skutečnosti ten pojem suverenita, rovnost naráží na celou řadu více či méně viditelných problémů a překážek. Čili tahle ta představa, kterou tak skvělým způsobem zobrazuje tento obraz, platí v Evropě, platí i na některých jiných místech ve světě, abychom byli upřímní, samozřejmě není to pouze a výlučně evropský rys, ale rozhodně to neplatí v tom globálním celistvém měřítku, které jsme měli možnost vidět. Od toho se znova můžeme dostat k té kardinální otázce, co je vlastně geografie tedy v politickém slova smyslu. Protože geografie nebo politická geografie je zároveň produktem i nástrojem politické moci. Neodráží ani tak moc nebo až tak moc fyzickou realitu, ale reflektuje historii zápasů mezi soupeřícími aktéry o právo organizovat, okupovat a administrovat prostor. Neexistuje pravděpodobně žádný stát na světě, jehož dnešní hranice by nebyly výsledkem nějakých politických zápasů. O řadě těch politických zápasů samozřejmě víme, to se týká primárně nás tady v Evropě, právě tak jako Evropané věnujeme pozornost těm dalším velkým aktérům, ať je to Rusko, ať je to Čína, ať je to Indie, ale v zásadě se dá říci, že nějaká forma politického zápasu probíhala v zásadě všude tam, kde žili lidé, a případně na těch územích, kde trvale nikdo nežije, jako je třeba Sahara, nebo jako jsou oblasti tropických pralesů a tak dále, tak tam nějaké to centrum politické moci, buď to dohodou, nebo za použitím fyzické síly, bylo schopné expandovat tu svoji moc do toho prostoru a ten prostor si třeba nějakým způsobem rozdělili ty státy mezi sebe. S výjimkou té Antarktidy je alespoň teoreticky ten svět, ve kterém žijeme, beze zbytku rozdělen mezi teritoriální aktéry, které vidíme na té mapě. Termín geografie, nahlíženo tou optikou geografie politické, nebyl zpočátku podstatným jménem, ale slovesem. Geografia, to znamená aktivní, chcete-li, politické popisování světa, kdy si panovníci vlastně najímali kartografy, kteří jejichž úkolem bylo zpracovat mapu, ale ne jenom v tom smyslu, že ta mapa přesně zaznamená, kde jsou řeky, kde jsou přes ty řeky brody nebo mosty a tak dál, ale kde zároveň ten kartograf bude tomu panovníkovi optikou té mapy srozumitelně vysvětlovat, jaký je potenciál toho území, který ten panovník ovládá. Je docela zajímavé, že ve Francii v 18. století se objevila škola takzvaných fyziokratů, kteří jsou považováni vlastně za zakladatele moderní státní administrativy, a tito fyziokraté stojí mimo jiné u základů moderní statistiky. Nikoliv jakožto matematické disciplíny, ale jakožto o specifické vědě o státě, že vlastně oni byli první, kdo nějakým způsobem se snažil katalogizovat jakoby majetek, který ten panovník měl k dispozici, vytvářeli přehledy toho, kde co je, kde je kolik lidí, jaký ti lidé mají majetek a tak dál, primárně pro účely zdaňování, to znamená, aby ten stát byl schopen efektivním způsobem generovat příjmy pro nejdůležitější typ politiky, která tradičně byla, a to bylo vedení války, ať už útočné nebo obrané. A tyhle ty číselné přehledy se potom začaly vlastně přenášet i do map,
kdy vlastně ta mapa představovala ještě zjednodušený, víc zjednodušený, ještě přehlednější obraz nějaké té politické reality. A vlastně politické mapy v jistém slova smyslu z historického hlediska tedy odrážejí proces vzniku a konsolidace politické moci na nějakém území. My to typicky můžeme vidět u těch území, kterých se Evropané zmocnili v zámoří, že vlastně někde na pobřeží přistane loď a od toho bodu, od toho pobřeží, tak jak Evropané postupovali do vnitrozemí, tak zakreslovali nejen to, jak ten terén vypadá, to znamená nějaké důležité primárně orientační body, ale snažili se do toho zanést informace o nějakém ekonomickém nebo zprostředkovaně tedy mocenském potenciálu. Nejstarší politické mapy, které tady v Evropě vlastně v té naší evropské, nebo chcete-li, křesťanské tradici máme, tak ty mapy měly takovouhle podobu. Tady vidíme jakoby podobu O a tady vidíme podobu písmene T, takže těm mapám se také říká OT mapy. A co je podstatné, ta představa o světě od vlastně antiky až po středověk byla právě v uvozovkách mytická. Takováto mapa samozřejmě nesloužila třeba námořníkům, kteří se plavili ve Středozemním moři k orientaci, to oni na to měli jiné nástroje, ale tahle ta mapa sloužila v tom kontextu vývoje antické, později křesťanské Evropy k tomu, aby si v zásadě teda ti v uvozovkách Evropané uvědomili, kde jsou. Vidíme rozdělení světa na tři díly starého světa. Asie, Afrika, Evropa. A ty jsou od sebe rozděleny nějakými mohutnými vodními toky. Tady máme Středozemní moře, které srozumitelným způsobem odděluje Evropu a Afriku. A tyhle ty dva kontinenty jsou potom od Asie odděleny řekou Nil a řekou, které Řekové říkali Tanais a my ji říkáme Don. To je místo, kde se tedy vlastně řeka Don vlévá dnes do Azovského moře a tam probíhala hranice těch tří kontinentů. Ten původně antický pohled byl potom velmi dobře použitelný i pro křesťanskou Evropu, protože symbolicky se do středu dostal Jeruzalém, jakožto nejdůležitější místo pro křesťanský výklad prostě světa. Čili tohle jsou ukázky politických map, které nás, jakožto Evropany, provázely velmi dlouhou dobu. Tohle je v jistém slova smyslu politická mapa. Tohle je ukázka očistce a pekla, tak jak to Dante Alighieri napsal do Božské komedie. O Božské komedii by pravděpodobně nikdo neuvažoval jako o politicko-geografickém dílu, a ono to samozřejmě není přísně vzato politicko-geografické dílo, ale můžeme tam najít důležité informace o vlastně historicko-politickém vývoji Evropy až do doby, kdy ten básník žil. A on jednotlivé představitele politické moci umisťoval do různých sfér toho očistce, případně pekla. A tím vlastně vytvářel jakousi představu o historicko-politickém vývoji a podle toho, jak jemu, to znamená čistě subjektivnímu aktérovi, ten, který významný činitel politický v Evropě přišel být pozitivní nebo negativní, tak ho šoupnul do různých tady těch v zásadě negativně definovaných sfér. A tím pádem vytváří určitou představu o tom, co je správně, co je špatně a prostřednictvím těch panovníků či jiných významných aktérů je to stotožněno i s jejich státními teritorii. My máme i moderní politické mapy, které fungují vlastně na úplně stejném principu, jako to, co jsme tady mohli vidět u toho Danta. Podívejte se na tuhletu mapu. Ta je zpracovaná pro Spojené státy americké. Poprvé se tato mapa objevila v americkém tisku v době, kdy byl u moci George Bush mladší, který nevynikal zrovna nějakou velkou intelektuální, neměl nějaký silný intelektuální fundament. A ukazuje to, jak si on představoval svět. Co je ale podstatné, takovýmhle způsobem si nepředstavuje svět určitě jenom George Bush mladší, ale drtivá většina Američanů.
Pro nás je třeba důležité si uvědomit, že Spojené státy bez ohledu na to, jestli vám jsou nebo nejsou sympatické, nebo jejich politika, to je teď celkem jedno, tak to je nejsilnější aktér, kterého tady momentálně máme. Ve Spojených státech žije něco kolem 320 milionů lidí a odhaduje se, že cestovní pas má něco kolem 20 milionů. Drtivá většina Američanů nikdy ze Spojených států nevytáhne paty. A o svět kolem nich se vlastně vůbec nezajímají. Pokud jste někdy ve Spojených státech byli třeba v hotelu, tak tradičně Evropan je šokován, když se v Americe pustí v hotelu CNN a zjistí, že to není CNN International, ale že to je to CNN místní. Takže se dozvídá zprávy o tom místě, ve kterém žije, nebo ve kterém je v tom hotelu, ať je to v Houstonu, nebo v New Yorku, nebo někde úplně jinde. A do těch zpráv, které máte na jednou možnost sledovat, tak tam se dostávají takové ty lokální nonsenzy, jako tady známe ze zpravodajství třeba televize Nova, to znamená někomu uteče kočička a přijedou k tomu hasiči a oni to natočí a to vám několikrát za den ukáží. Když se podíváme na tuhletu mapu, tak vidíme, že Spojené státy jsou uprostřed. Tenhle fenomén, já se mu budu ještě trošičku věnovat, je strašně důležitý, protože vždycky ten, kdo kreslí mapu, tak sám sebe umístí do prostřed. V jistém slova smyslu, když dáte, a ty pokusy se dělaly v 70. letech, když dáte malému dítěti čtvrtku papíru a řeknete mu, aby nakreslilo svůj svět, tak to dítě do prostředka dá samo sebe a vedle dá tátu mámu. Když má sourozence, přibude tam sourozenec. Psychologové říkají, že v zásadě pouze tyhle ty čtyři nebo tři osoby, jako by to dítě pečlivě prokreslí. A pak jsou tam ti ostatní. A co je zajímavé, třeba optikou toho malého dítěte, velice často babička a děda jsou stejně velcí, jako je samo to dítě. Byť to dítě ví, má z toho fyzického světa zkušenost, že babička, děda jsou větší. Ale vlastně tím, jak ono kreslí celý svůj svět, tak čím dál tím víc od středu, tím jsou ty postavy menší a méně detailně prokreslené. To je něco, co platí i pro náš obraz o světě, bez ohledu na to, jak přesný ten obraz je z toho fyzicko-geografického hlediska. Čili tady vidíme uprostřed Spojené státy a Američané se neskromně charakterizují jako země svobodných a statečných lidí. Na severu, protože to vědí, oni mají jen jednoho souseda, tak to většina Američanů ví, že tam jsou ti Kanaďané, ty jsou charakterizovaní jako balíci. A tady na jihu jsou Mexičané, což jsou opálení lidé s velkými klobouky. Pak je tady zbytek světa, a ten zbytek světa je pro průměrného Američana naprosto neznámý. Celá jižní polokoule, tady je ten tradiční, byť v angličtině napsaný, že jo, nápis, který dřív dominoval i těm evropským mapám, prostě Here be dragons, čili tady jsou nějací draci, nebo mohli by tam být lvy, to znamená v zásadě tedy oblasti nezmapované, neznámé, potenciálně nebezpečné. Tady je Evropa, jediná část Evropy, o které mají jakž takž prostě ponětí, že existuje Anglie, protože tam existuje nějaká vazba na americké dějiny a tím to v zásadě hasne. Komouši v Asii, komouši na Kubě a komouši ve zbytku Evropy, což je ten relikt studené války, který je otázka, jak silně u dnešních Američanů tedy ještě pořád přežívá, ale u George Busha mladšího tomu tak pravděpodobně bylo. A úplně na severu Santa Claus, což jaksi je věc, která je v Americe známa. Tahle mapa je mimořádně nepřesná, pokud jde o fyzickou geografii, ale je mimořádně přesná, pokud jde o jakousi vypovídací hodnotu o tom, co můžete očekávat od průměrného Američana, že ví o světě. V zásadě vůbec nic. Tohle je zajímavá záležitost. Tahleta mapa ukazuje, jakým způsobem v kontextu ruské agrese vůči Ukrajině se v ruských sdělovacích prostředcích začalo hovořit o Evropě. Ta mapa najednou obsahuje silné politicky motivované poselství a dělí svět na zdravou, protože konzervativními hodnotami řízenou část a zvrhlou, potenciálně nebezpečnou úpadkovou část světa. Všimněte si, tady existuje nějaká Evropská unie,
že jo, která teda je přejmenovaná. Mimochodem v ruských sdělovacích prostředcích se svého času, oni teďka tu rétoriku mění, ale poslední dva roky bylo velmi často i z úst velmi vysokých politických představitelů, byť podle mého názoru třeba Vladimír Putin to rozhodně v žádném oficiálním projevu nikdy neřekl, ale lidé, kteří jsou bezprostředně kolem něj, ten termín používali a pro Evropu používali termín gejropa. Jo, čili ne Evropa, ale gejropa, čili my jsme prostě všichni homosexuálové. Velice často se o Evropě mluvilo také o tom, že to je oblast, kde žijou takzvaní liberasty. Jo, jako jsou pederasti, tak liberasty, protože my vyznáváme ty liberální, takzvaně postmoderní hodnoty, zatímco oni mají ty hodnoty konzervativní, tradiční. A vlastně byla tady intenzivní snaha rozdělit Evropu tímto způsobem na tu zdravou a nezdravou. To má velmi silné politické poselství, protože příjemci těchto informací prostřednictvím televizních kanálů, které sice nejsou přímo vlastněny státem, ale jsou státem ovládány, prostřednictvím celé řady dalších médií, ať už tištěných nebo elektronických, tak tyto informace posledních 2,5-3 roky jsou každodenně intenzivně prostě směřovány směrem k ruské populaci. Já mám tady v Praze doktorantku, která je z Ruska a její maminka, když jsem prostě po prázdninách jela, tak plakala a nechtěla jí sem pustit, protože byla přesvědčená, že její dceru tady zavraždíme a znásilníme. Samozřejmě, že on se to může stát. Ty věci se u nás i stávají, ale rozhodně to není prostě tady program, který by byl nějakým způsobem intenzivně, aktivně vykonáván nebo podporován vládou. Přesto matka mé doktorantky, mimochodem sama vysokoškolská učitelka, prostě byla přesvědčena o tom, že už se víckrát se svou dcerou neuvidí, protože tento obraz i v její mysli prostě najednou nabyl na nebývalé síle. Co není politická mapa? Tady se podívejte na obrázek, který jste možná viděli, který svého času vzbudil obrovské vášně, zejména na Ukrajině. Tohle je mapa firmy Coca-Cola. Tady vidíte, že jo, ten nápis Nový god vstřičajem v městě, čili bylo to vydáno před novým rokem, před novoročními svátky, které jsou v Rusku tradičně považovány za nejdůležitější. A všimněte si, že vedle mapy Ruské federace, kde tady vidíme Kaliningradskou oblast, tak tady vidíme i Krym. Obrovský problém s tím, že jo, co jsem se na to snažil upozornit už na tom začátku, západní Sahara, vlastně co to je, že jo, protože to Maroko to okupuje, ta politická mapa nám to neřekne. A teď tady vidíme Krym. V Rusku okamžitě byly v novinách titulky Coca-Cola je americká firma, Američané přiznávají, Krym je součástí Ruské federace. Americká vláda nic takového neudělala. Průměrnému Rusu nevysvětlíte, protože má nějakou svou zkušenost, jak funguje jejich ekonomika, že Coca-Cola není americká vláda, čili ti už to mají jasno, řada z nich, prostě Krym je součástí Ruska. A ta firma se bránila a říkala, my nejsme politický aktér, my jsme firma, která vyrábí teda nějaké tyhle ty soft drinks a tohle to je distribuční mapa. Prostě my svůj nápoj, který se vyrábí někde tady v licenci, distribuujeme i sem, protože optikou našich ekonomických aktivit v tomto prostoru to je součást. Politická mapa je buď to ta mapa, kterou jsme viděli na tom začátku, která se snaží věrně odrážet to rozdělení světa na ty státy nebo rozdělení nějakého regionu na administrativně správní jednotky a tak dál. Politická mapa potom je to, co se snaží objektivně měřit vědění nebo nevědění, představit ten v uvozovkách mýtus někoho o nějakém prostoru, protože tam je politická informace, se kterou se v nějakém prostoru pracuje, ale politická mapa není tohle, protože tady ta firma, můžeme se bavit o tom, jestli to bylo šťastné nebo nešťastné, odpovědné nebo neodpovědné a tak dál, ale tohle to slouží
distribuci nějakého nápoje. Tohle udělal soukromý aktér, který nemá, přinejmenším v té oficiální rovině, žádnou možnost ovlivnit jakýkoliv politický fenomén. Politická mapa také není tohle. Byť to je, jak si v politice velice intenzivním způsobem používáno, a to jsou takzvané mapy propagandistické. Propagandistické mapy, to je přímá snaha nějakého státu nebo orgánu, který s ním je spojen, aktivním způsobem ovlivnit realitu. A tohle je mapa, která svého času byla velmi často publikovaná v tisku nacistického Německa. Když vidíte, jak Československo, které se jako tvrdá pěst vlamuje do měkkého podbřišku Třetí říše, ohrožuje Německo svou leteckou mocí. Tímto způsobem se nacistické Německo snažilo manipulovat se svou jaksi veřejností s cílem prostě ukázat, že Československo je nebezpečné a musí být eliminováno nebo zničeno v zájmu přežití německého národa. Čili ani tohle není politická mapa. To už je čistá propaganda, kdy nějaká idea, a zase ty ideje mohou být takto nelegitimní, nebo mohou být i zcela legitimní, to je celkem jedno, je prostřednictvím map sdělovaná veřejnosti. Co nám tedy politická mapa, se kterou pracujeme, ukazuje, respektive neukazuje? V současné době, když se budeme bavit o politické mapě světa, tak nám ukazuje přesnou prostorovou lokaci uznaných a suverénních členů mezinárodního společenství. Jednotliví členové mezinárodního společenství jsou od sebe odděleni hranicemi, aby to bylo přehledné, a pro přehlednost jsou vybarveny jinými barvami, aby to zřetelně bylo od sebe odděleno. A díky tomu je tedy hranice nejviditelnějším a do značné míry nejdůležitějším politicko-geografickým prvkem nebo fenoménem. Francouzský politický geograf Jacques Ancel prohlásil, a myslím si, že to je věc, která je mimořádně důležitá, že politická hranice není v uvozovkách vrstevnice, ale je to jakási izobara, čili myšlená čára zachycující momentální rovnováhu politického tlaku v mezinárodním systému. My, Evropané, jsme velmi citliví na změnu politických hranic, protože většina z nás vyrostla, a to nikoliv jenom z nás, jak tady sedíme, ale týká se to i té předchozí generace v Evropě, která byla strukturovaná tímhletím způsobem. Od roku 1945 do roku 1989 se v Evropě vlastně vůbec neměnily politické hranice. Za tu dobu se změna politických hranic dotkla pouze Malty, která přestala být britskou kolonií a stala se nezávislým suverénním státem na přelomu 50. a 60. let, jenže Malta je ostrov, a navíc mrňavý ostrov, toho si prakticky nikdo nevšimnul. Do té doby tam bylo napsáno Malta a za tou Maltou v závorce bylo UK, jakože to byla britská kolonie, a pak jednoho dne ta závorka zmizela a to skutečně téměř nikdo neregistroval. A potom tady, jak je město Terst, tak tam byla zóna pod správou OSN a v polovině 50. let vlády tehdejší Jugoslávie a Itálie se dohodly a tato zóna pod vlastně patronací OSN byla rozdělena mezi Itálií a Jugoslávii. Čili tam nebyl žádný konflikt a to konto to prošlo prakticky bez nějaké pozornosti. Vlastně paradoxně nejdůležitější politicko-geografická změna, ke kterou ve sledovaném období došlo, se týkala v roce 1955 ukončení okupačního statusu Rakouska, kde se ty okupační mocnosti dohodly a stáhly se, ale tahle ta změna se neprojevila na té politické mapě, protože hranice Rakouska předtím a potom zůstaly úplně stejné. Čili 40 let ta mapa vypadala tímhletím způsobem, a v například tak důležitém dokumentu, jako byl závěrečný dokument z helsinské schůzky v roce 1975, tak tam se přímo vlastně kodifikovalo, že hranice v Evropě zůstanou neměnné. Ty hranice měly být na věčné časy a nikdy jinak, což samozřejmě víme velice dobře, že dnes neplatí. Čili obrovské množství Evropanů, lhostejnost, zda žili na východě nebo na západě, na severu nebo na jihu, vnímalo optikou svých školních atlasů
Evropu právě tímto způsobem. Nicméně k těm změnám došlo. Když se podíváme na dnešní mapu Evropy, tak uvidíme jiný obraz. Ten obraz se dynamicky a dramaticky změnil především tady v té oblasti toho východního nebo středovýchodního perimetru evropského území, kde vlastně sledujeme od roku 1918, kdy končí první světová válka, až do těch 90. let 20. století, respektive ono to pokračuje i ve století 21., kde vidíme změny. Mimochodem, tady ještě nemáme zaneseno Kosovo, což je krajně problematický fenomén. Některé státy Kosovo uznali jako stát, jiného neuznali. Samozřejmě, že tady ještě nevidíme vlastně, čí je Krym, a potenciál pro ty změny je samozřejmě obrovský. Sever Itálie, Katalánsko, Baskicko, Skotsko, to všechno jsou místa, kde může dojít na základě nějakých jaksi procesů, z nichž některé budou vnitřní a demokratické a jiné být demokratické nemusí, a může do toho zasáhnout, jak se ukázalo na tom Krymu, i vnější síla, kdy může dojít k nějaké změně. Co je ale podstatné, z hlediska dlouhodobé historické perspektivy patří hraniční změny mezi vůbec ty nejčastější projevy politiky, se kterými se v Evropě, potažmo jinde ve světě, můžeme setkat. Pro naše vnímání toho, co je žádoucí, nežádoucí, možné, nemožné, správné a špatné, hodně, jak si jsme ovlivněni fenoménem vzdálenosti. Na mapách, v atlasech, v životech. Vzdálenost má vícero podob a ovlivňuje podobu naší takzvané mentální mapy. To je ta mapa, se kterou pracujeme, když přistupujeme k nějakému geografickému fenoménu, a to je ta mapa, kterou si neseme všichni v hlavě. Za prvé, je tady jakási fyzická vzdálenost, o které nás skutečně ty mapy informují dneska velmi dobře. Máme tam uvedeno měřítko, případně měřítko i zobrazení, a příslušně vzdělaný člověk tedy ví, kde v důsledku použitého zobrazení došlo na té mapě k nějaké zkreslení a umí si přepočítat naměřenou vzdálenost podle příslušného měřítka a převést ji do jaksi toho reálného života. To je ta snazší věc. Pak jsou tady ale tři další typy vzdálenosti. Za prvé, gravitační vzdálenost. To znamená, větší pozornost věnujeme velkým státům, nebo obecně velkým aktérům, nebo tyto disponují větší přitažlivostí. Čili pozornost třeba mediální je soustředěna na velké státy, tam víme o tom, nebo můžeme se snáz dozvědět, co se tam děje, než u těch států menších. Třeba když se podíváme na takový fenomén, jako je vzestup, nápadně velký vzestup moci, ekonomické moci některých států v důsledku ropného boomu, tak málo kdo věnuje pozornost rovníkové Guineji. Protože ta je tak mrňavá, že úplně jakoby vypadává z toho přehledu. Byť statisticky, pokud jde o růst těžby, růst bohatství té ekonomiky, by měla být úplně na špičce. V zásadě všichni vědí o tom, jakým způsobem, jakou roli hraje ropa v životě Ruska, Saudské Arábie a tak dál, ale na rovníkovou Guineu nebo na Angolu se v zásadě zapomíná, protože ti aktéři jsou za prvé vzdálenější z našeho pohledu a za druhé nemají tak velké gravitační pole. Pak je tady takzvaná topologická vzdálenost. To znamená, rozdělujeme prostor na segmenty různého významu, který však není dán objektivními faktory, ale jakýmsi subjektivním pocitem nebo subjektivním vnímáním vzdálenosti. Když se podíváte na jakýkoliv atlas, který je vydaný tady u nás, nebo obecně na severní polokouli, tak zjistíte, že severní polokouli je věnovaná větší pozornost než jižní. Vždycky to tak je. Když se podíváte, prostě pokud že u dětí nebo u vnoučat, když se podíváte na jejich školní atlas, tak zjistíte, že protože žijeme tady v Evropě, tak klasicky naše evropské atlasy mají něco mezi třetinou až polovinou všech těch map, které tam jsou věnovány Evropě. Zbytek světa má ten zbytek. Čili to dítě, které se učí něco o geografii, tak listuje atlasem a jede Evropu a v druhé půlce jede zbytek světa. Logicky proto jde k vytvoření zkreslené představy o tom, co a jak je důležité. Když bychom se podívali třeba na takový fenomén, jako jsou velká města,
tak v Evropě je 80 měst, které mají kolem milionu nebo o něco víc obyvatel. A pravděpodobně, že v Evropě žijeme, všichni ta města známe. Kdybych tady promítal na tu obrazovku významné stavby, které tam jsou, tak okamžitě Eiffelovka a víme, že se jedná o Paříž, Hagia Sofia a víme, že se jedná o Istanbul a tak dál. V Číně je dneska 140 měst, které mají milion plus obyvatel. A o většině z nich jsme pravděpodobně nikdy neslyšeli. V Indii je o něco míň, ale platí to samé. Jo, čili i když se pohybujeme ve světě, který je skutečně velmi přesně zmapován, přesto řada věcí nám uniká, protože existuje tahle ta topologická vzdálenost, která vlastně nás nutí vnímat ten svět v určitých segmentech. A to samé se týká té čtyřky, nebo teda té třetí vzdálenosti, která není fyzická, to znamená atribuční vzdálenost, kdy vlastně bez ohledu na tu vzdálenost fyzickou se určité země jeví být blížší v závislosti, nebo vzdálenější teda na pozitivních či negativních kvalitách, které jim přisuzujeme. Čili Spojené státy jsou pro drtivou většinu Evropanů bližší, srozumitelnější než protější břeh Středozemního moře, byť geografická vzdálenost je úplně jiná. Když se podíváme na náš svět, tak tady vlastně vidíme, jakým způsobem jsme ten svět uchopili my tady na západě. Vidíme vlastně svět, který je rozdělen určitými myšlenými čarami, přičemž tyhle ty čáry nám vlastně umožnily, nebo přesně řečeno teda kartografům kdysi dávno, vlastně umožnily se ho právě vědecky objektivně, neutrálně zmocnit. Tyhle ty čáry a zejména to, co je pod nimi vidět, to znamená tato představa o světě, ta je nám, Evropanům, vlastní a my si dost dobře asi neuvědomujeme, že právě tento svět je výsledkem evropské převahy, která kulminovala v 19. století, kdy poprvé vlastně začaly vznikat geograficky přesné mapy světa. Tady vidíme nultý poledník, přičemž ten nultý poledník, na rozdíl od rovníku, je naprosto arbitrárním způsobem položen. Ten nultý poledník může být kdekoliv. Ještě před první světovou válkou každá velká mocnost měla tendenci mít svůj vlastní nultý poledník. Rusové ho měli v Petrohradu, Japonci ho měli v Tokiu, že jo, a tak dále, a tak podobně. Jenom v takhle uspořádaném světě některé věci dávají smysl a jiné ne. Podívejte se například na mapy, které mají k dispozici školáci v Austrálii. Australané tomuhle tomu říkají the top of the world down under, čili nahoře na světě vzhůru nohama. A například podívejte se na tuhletu mapu a najednou se úplně prohodí vnímání toho, co je nahoře přirozeně a co je dole, co je blízko a co je daleko. Tady máme Austrálii, demokratický stát, který je nám v mnoha ohledech velmi blízký. Drtivá většina lidí ještě pořád jsou potomci Evropanů, křesťanství je tam nejrozšířenější náboženství, mluví se tam anglicky a tak dále a tak podobně. Přesto o Austrálii, jejich potřebách, jejich obavách a tak dále, toho víme velmi, velmi málo. A když se podíváme na tuhletu mapu, která srozumitelně ukazuje tu Austrálii nahoře, tak si všimněte, že Evropa nám z toho úplně vypadne. Kde například na téhleté mapě je Blízký východ? Co je blízko a na východ od Austrálie v téhleté pozici? Pojem Blízký východ pro tento region a celý svět mu tak rozumí, dává vlastně smysl jen v téhleté mapě. Pojem Blízký, Dálný východ a tak dále, tak podobně, to jsou naše konstrukty, které jsme vlastně my v uvozovkách vnutili světu, tím, jak svého času Evropa dominovala. To, že tohle je Blízký východ, tak to někteří autoři označují termínem kartografický imperialismus. No, že prostě my jsme donutili svět akceptovat tuto představu. Tady potom vidíme vlastně mapu světa zacílenou na ten prostor vlastně mezi Severní Amerikou a Asií na největší oceán světa, který máme. Opětně, že jo, obraz, který nám, Evropanům, je v zásadě velice nepříjemný, protože jsme ztratili tu výsadní středovou pozici. Jsme
uzamčení v jakémsi severozápadním neprivilegovaném segmentu té mapy, což je mimochodem shodou okolností přesně ta pozice, ve které Evropě byla před započetím epochy velkých zámořských výprav, v zásadě izolovaná od těch jiných vyspělých, daleko lidnatějších a bohatších částí světa. Další fenomén, který, co nám politické mapy neřeknou. Podívejte se na tuhletu mapu vlevo. Ta ukazuje na etnické nebo etnicko-lingvistické hranice v Africe. Po druhé světové válce politická mapa v Evropě v zásadě začala odrážet etnicko-lingvistické rozdělení Evropy na takzvané velké národy. Všichni víme, že dodnes existují v Evropě národnostní minority, že jich je velké množství, ale v zásadě se dá říci, že po druhé světové válce, a někde ten proces byl mimořádně násilný, došlo k tomu, že ty státy v zásadě si vyměnili, nebo někdo vyhnal či odsunul, to už je potom otázka, jakým způsobem to budeme politicky labelovat, ta jaksi menšinová etnika. A politická mapa Evropy je dneska v zásadě vyčištěná. Když jedete prstem po mapě, tak ve většině případů platí, co stát, tak název toho státu je podle etnika, které tam žije, a to etnikum se jmenuje podle toho, jakým jazykem mluví. Polsko, žijou tam Poláci, mluví se polsky, Česko, Češi, mluví se česky, Slovensko, Maďarsko a tak dále a tak podobně. V zásadě je pouze Belgie, Švýcarsko, Rakousko, kde se nemluví rakousky, Bosna, Hercegovina, Kosovo, tomuhle tomu neodpovídají, ale v tom zbytku to platí. A tady vidíme, jak by měla vypadat politická mapa Afriky, kdyby odrážela ten princip, který známe z Evropy. Evropan vám řekne, že v Súdánu bydlí Súdánci. Jenže co to je? Tady vidíme těmi bílými čarami, že jo, dnešní platné politické hranice, a tam vidíme potom tou barevnou, ty barevné skvrny, a to ukazuje vlastně na rozdělení jednotlivých etnik a jejich vazby kulturní nebo jazykové. Čili vidíme, že například celá politická mapa Afriky, ponecháme-li i stranou slabost, strukturální slabost řady afrických států, takže v žádném případě ta politická mapa Afriky neodráží ty představy, na kterých stojí politická mapa Evropy, ve které se vyznáme. Tady vidíme, a samozřejmě, že by bylo možné tu mapu překreslit i úplně jiným způsobem, kde všude ve světě existují skupiny, které si nárokují, některé silně, jiné slabě, a ono to v čase a v prostoru kolísá, nezávislost, suverenitu, autonomii, protože prostě nejsou spokojené s tím, jakým způsobem je politická mapa momentálně utvářena. V roce 2009 vydal analytik Giovanni Grevi takovou docela zajímavou studii, kde se snažil predikovat, co se bude dít, a v zásadě prohlásil, že pro probíhající transformaci mezinárodního systému, který vzniknul po skončení studené války, je charakteristický posun od kulturní, politické a hospodářské dominance Západu k mnohem rozmanitějšímu a heterogenějšímu systému, kde noví a staronoví hráči nejenom prosazují své zájmy, ale také své vlastní pohledy na svět. Možná paradoxně, včetně těch pohledů geografických. Je třeba zajímavé, že Saúdská Arábie nechala vybudovat v Mekce, hnedka vlastně vedle toho posvátného okrsku, obrovskou budovu, podle některých autorů je to největší vlastně zastřešená budova na světě. Je to gigantický hotel, kde bydlí ty poutníci, kteří tam jezdí na ty poutě, jmenuje se Abraj al-Bayt, a to má 600 metrů vysokou věž, a na té věži jsou hodiny. A ty hodiny mají saúdští Arabové představu, že to bude jakýsi standardní světový muslimský čas. Že muslimové na celém světě podle těchto hodin budou poklekat tedy k modlitbě. Do mobilních telefonů se prý dá stáhnout aplikace, která věřícím muslimům, bez ohledu na to, kde na světě jsou, ukáží, kde leží Mekka, aby se mohli nasměrovat k té modlitbě správně. Čili jestliže my vnímáme jako střed světa
nultý poledník, rovník a od toho tedy ten svět nějakým způsobem vnímáme, tak tady máme 1 600 000 000, za chvilku 2 miliardy muslimů, kteří velmi rychle mohou, já netvrdím, že se to stane, ale velmi rychle mohou prostě žít ve světě, který bude orientován jinak, než je ten náš, navzdory tomu, že všechny ty fyzicko-geografické determinanty i nadále budou stejné. Podívejme se na to, kde leží ti, kteří s námi sdílí pohled na svět. To jsou ti, co jsou zelení. To jsou demokratické státy, většinově ovládané, ne vždycky, ale většinově ovládané, alespoň z historického hlediska, lidmi, kteří přišli z Evropy, že jo, to je celá západní polokoule, to je Austrálie, Nový Zéland, a nebo jsou to země, které s námi v zásadě sdílí pohled na svět, protože mají podobné hodnoty. Neplatí to úplně, že jo, otázka, ta situace třeba v Jižní Africe se velmi, velmi rychle mění a tak dál. No ale pak je tady ten velký pás těch, kteří s námi ten pohled sdílet nechtějí, nebo případně ani neměli možnost ho nahlédnout, protože tam není přístup ke vzdělání a tak dál a tak podobně. Tahle mapa zase vychází z toho tradičního dělení světa na státy, tak jak je známe, ale ukazuje na problémy, které ve světě jsou. Nevím, jestli jste slyšeli o takzvaném Fragile States Index, což je snaha jednoho think tanku vlastně mapovat křehkost nebo naopak stabilitu fungování jednotlivých států ve světě. Modrá barva, to jsou ty nejstabilnější, pak přichází to do zelené a ta červená směřující až k té černé barvě, to je nejmenší stabilita. Ten Fragile States Index se systematicky sleduje od roku 2005, není to teda nic, co by bylo strašně jaksi dlouhé, ale přece jenom nějaká zkušenost se sběrem a vyhodnocování těch dat už tam existuje. Má celkem 12 kritérií, polovina z nich jsou kritéria politická, druhá polovina je to rozdělené, 2 ta kritéria jsou ekonomická, 4 ta kritéria jsou jakoby v uvozovkách sociální a snaží se tedy indexovat údaje, které jsou sbírány od oficiálních národních autorit, jako jsou nějaké statistické úřady a tak dál, plus od řady dalších a přepočítávat to na index, kterým vyhodnocují tedy stabilitu či naopak labilitu jejich politického, sociálního a ekonomického prostředí. A tady vidíme takový mimořádně nebezpečný prostor, kde dochází k velmi rychlému demografickému vývoji. To jsou v zásadě v tomto pásu leží země, které mají největší porodnost. Zároveň jsou to země, které už teď jsou velice intenzivním způsobem ovlivňovány klimatickou změnou. Dochází tam k obrovskému zesilování tlaku na tenčící se zdroje vody, případně orné půdy a zároveň z politického hlediska ty státy tam nejsou schopné fungovat. To je opětně mimořádně zajímavá, byť rozhodně ne 100% přesná, ale orientačně to nejspíš bude sedět, výpověď o světě, ve kterém žijeme, která je ale úplně jiná než ta klasická politická mapa. Takže to je na úvod z mé strany všechno. Pro tento okamžik děkuji za pozornost a budete-li mít nějaké dotazy, tak se je pokusím zodpovědět. Já si jenom ještě naliju vodu, ale vnímám vás. Já se omlouvám, že se zeptám, tak je to úplně adresně, ale mě překvapilo, že tam ve fázi toho varování v té poslední mapě je Čína. Mm-hmm. To je, jasně. To je totiž zase věc, která má vazbu na ten náš mýtus. Protože ten think tank, který to dělá, se jmenuje Fund for International Peace, je to americký think tank, a oni uvažují o světě jako Američani. Prostě pro ně nejdůležitější, nebo to přinejmenším tvrději, je politická svoboda. Takže všude tam, kde politická svoboda není, tak oni tomu dají záporný hodnoty. Pravděpodobně víme, nebo nevím jak vy, ale já rozhodně, toho vím příliš málo o tom, jakým způsobem je strukturovaná čínská společnost, co a proč považují za pozitivní, negativní a tak dál, abych si
troufnul o Číně dělat jakoukoliv předpověď nebo výpověď. Čili to je ten problém. Podívejte se na Rusko, podívejte se na Čínu. Naopak tady máme v zelené barvě třeba Omán nebo Emiráty, kde mají zase spoustu svých problémů. Jo? Ten index je nakomponovaný tak, že se snaží, jak jsem říkal, usouvstažnit těch 12 kritérií, ale asi nikdo není schopen říct, nakolik ta kritéria jsou relevantní a i ta bodovací škála. Ono to asi bude poměrně dobře opravdu vypovídat třeba o Evropě nebo o západní polokouli. A můžeme prostě asi si dovolit říct, že optikou toho, co si představujeme pod pojmem funkční stát, takže ty oblasti ve střední Africe jsou na tom strašně špatně. Ale jaký je mezi tím vztah a tak dál, to se asi říct nedá. A mimochodem to je taky kritika, které je ten index, respektive ty mapy, které z toho vznikají, tak jako tohle je kritika, která je vůči tomu směřována. Jasně, no, určitě ano, ale zase, že jo, v Brazílii nebo v Mexiku přece jenom ty společnosti víc odrážejí to, jak fungujeme my. Třeba Mexičany extrémním způsobem sráží v tom žebříčku vlastně ta válka mezi státem a narkokartely, protože v Mexiku podle dostupných statistik umírá ročně násilnou smrtí v důsledku vlastně války mezi těmi narkokartely a státem na 15 000 lidí, což podle zase některých jiných statistik už v podstatě znamená občanskou válku. Jo, tam zase prostě pohybujeme se na společnosti, na půdorysu společenských věd, kde ty věci prostě nejsou absolutní, nemají absolutní vypovídací hodnotu. Jo? Čili je zapotřebí brát to s rezervou a spíš než jako přesnou informaci, kde by bylo potom možné nastavit jakýsi budík a říct, tak tady se to zhroutí za tak dlouho, tady za tak dlouho, to spíš brát jako indikátor toho, bacha, tenhle problém je jeden velký problém, ale co se vynoří na povrch, kdy a proč, to se asi predikovat nedá. To jsou vlastně jste pomáhli vlastně stejný odstín zelené jako Balkánského polostrova, včetně Řecka, jestli dobře vidíme tam Polsko, možná Maďarsko, Slovensko. Takže přesně tak, jako skutečně proti tomu se ozývá řada vlád, protestuje, že tomu tak není, takže je zapotřebí to brát s rezervou. Prosím. Já mám takovou skromnou otázku. Jestli můžete mi říct, kde se tak zhruba by se našly mapy, řekněme Evropy, řekněme od roku 1850 do roku 1950, protože v té době prakticky se měnily mapy každý rok, se to tak budeme obrazně. Jasně, existují na to perfektní historické atlasy, který vydává Oxfordská univerzita. Nevím, jestli jsou někdy k dispozici elektronicky, ale tam přesně tyhle ty hraniční posuny jsou zmapovány a jinak většina těchto věcí už se dneska dá velmi lehce najít na Google. Prostě chce to googlit a vygooglíte a skutečně jako ty posuny jsou úžasné. Spousta lidí si s tím hraje, takže třeba na YouTube si dokonce můžete zadat a můžete to sledovat, vývoj, a nebo pokud by vás to zajímalo, tak já tady z toho jenom vyběhnu. Wikipedie je krajně problematický zdroj informací, ale existují velmi hezké vlastně právě dynamické mapy, kde ovšem často jsou samozřejmě chyby, ale tady třeba existuje velice hezká pardon, jsem si málem uříznul prst a špatně se mi píše. Ale tady třeba Francie, což je jako takový velmi srozumitelný aktér, a tady vidíte od roku 985, teda vývoj vlastně francouzského území, vždycky červenou barvou je tam ztráta, zelenou barvou je zisk. Vlastně tady těmi řekami je ohraničen jakoby prostor,
kam expandovala v různých obdobích Francie. A právě z toho můžeme vidět, že ta změna hranic je něco, co prostě do evropské historie jednoznačně patří. A mimochodem to ukazuje, že třeba jako Francie máme pocit, že byla vždycky. Ona taky velice často byla někde úplně jinde a několikrát mohla úplně nebýt a ten historický vývoj mohl prostě sledovat jinou trajektorii. Určitě. Jestli to byste tam asi nenašel, nebo to si vygooglil, jak to bylo s Polskem. Existuje těch map spousta, záleží na tom, zase co chápeme jako Polsko, jestli vás primárně zajímá trojí dělení a zlikvidace toho území, nebo jestli vlastně vznik polského území, vznik Řeči pospolité, expanze na východ, respektive na jeho východ. Takhle jsem to ještě neviděl, ale jako sadu map, které ukazují ty změny, anebo dokonce jednu mapu, kde je vidět posun těch hraničních linií, ty možnosti. Určitě, mimochodem zase, jak jsem mluvil o tom, že vlastně máme tu zvláštní topografickou a tak dále vzdálenost, my všichni vnímáme Francii jako mocnost, ale to, že svého času a poměrně dlouhou dobu vlastně největším evropským státem bylo Polsko, a kde všude se nacházelo, tak to jsou jakoby věci, které velmi mnoho lidí prostě ignoruje, protože prostě Polsko nakonec ten svůj velmocenský zápas prohrálo. Ale jedna z map, kde to je velmi dobře vidět, já zase teda využiju tady té Wikipedie, tak jedna z map, kde to je hezky vidět, ten moderní vývoj Polska, tak tady vlastně vidíme, že jo, Polsko po druhé světové válce, přičemž tohle byla německá území, a tady vidíme naopak tahle černá a tady tahle ta čára, vlastně Polsko, že jo, od roku 1919 do roku 1939. Moskva byla vnímána jako město na hranici Asie a tehdejší ruský cár, takže najal místa, to vyřešil tak, že najal významného evropského kartografa. Přesně tak. Kreslil hranice Evropy, ale bohužel to vypadne. V zásadě vůbec ten termín Rusko se vynořuje poměrně pozdě, protože nejprve to byl termín, kterým vlastně vikingové nebo variagové hovořili sami o sobě a Byzantinci použili ten termín, jak oni sebe označovali pro prostor, ze kterého přicházeli. Čili termín Rusko byl svého času stejně vágně definován nebo neohraničen, jako je dneska třeba termín Střední Evropa. Můžeme se bavit o tom, kde začíná, kde končí, co tam patří, co tam nepatří. A pokud jde o to posunutí hranice na Ural a na Kavkaz, tak k tomu došlo až za Kateřiny Veliké. Do té doby, protože vlastně v době, kdy Petr Veliký proboural to okno do Evropy, tak se sice už používal termín ruské carství, respektive Petr byl v roce 1721 prohlášen imperátorem, takže se začalo používat termínu ruské impérium, ale v těch jakoby mentálních představách ještě pořád se používal termín Moskovie pro tuhletu oblast. A vlastně u vzdělaných Evropanů ta Moskovie byla podobně tajemnou, vzdálenou, neprobádanou končinou jako Čína nebo Arábie. Jo, bylo to někde strašně daleko na východ, bylo to velký, bylo to neznámý. Ten Petr jakoby proboural teda tu díru do Evropy, začalo se používat termín Rusko a Kateřina najala švédského kartografa, ten to procestoval, zaměřil to, že jo, Ural je podobně velké nebo spíš malé pohoří, jako jsou Krkonoše zhruba, a prostě prohlásil, tak tohle bude ten limit. Mimochodem, ono to v tom Rusku docela sedí, protože vlastně směrem jakoby k Baltskému moři od toho Uralu není jediné místo, které by mělo větší nadmořskou výšku než 400 metrů nad mořem. To je téměř dokonalá placka.
až tam vzadu je ten Ural, najednou teda těch 1400 až ten nejvyšší vrchol má, myslím, 1800 metrů, čili to je o něco větší než Sněžka. A zase za Uralem je ještě větší placka, až někam vlastně za Bajkal, tam je průměrná nadmořská výška pouhých 200 metrů nad mořem. Jo? Čili jakoby tam ten Ural se jeví být mohutný, ale z hlediska klimatického, z hlediska fauny, flóry, tam žádná srozumitelná hranice není. Čili Kateřina to byla, kdo vlastně svým kontaktem s evropskými intelektuálními špičkami té doby vlastně tu hranici na Donu, o které jsem mluvil z začátku, tak vlastně ona ten Don, se kterým přišli už Řekové, jakoby vygumovala a nastavilo se to nově hřeben Kavkazu, respektive hřeben Uralu. A dnes se primárně fyzičtí geografové potom přou, kudy přesně podle rozvodí tam různých řek ta hranice probíhá. Čili ale můžeme považovat tímto způsobem stanovat hranice mezi Evropou a Asií za více na nějaký měla pozorová úředně stanovat? Samozřejmě. Když bychom se měli, možná to bude trochu kontroverzní otázka, ale když bychom se měli zamyslet nad reálným průběhem hranice mezi Evropou a Asií, kulturně, civilizačně a tak dále, Evropa skutečně může sahat od Lisabonu po Vladivostok, když prostě budou ochotní Rusové akceptovat naše hodnoty a normy. Třikrát v dosavadních dějinách bylo Rusko přizváno, aby se stalo participátorem jakéhosi evropského projektu. Po napoleonských válkách, po roce 1945 a po roce 1991, teda kdy se rozpadnul Sovětský svaz, vždycky to vydrželo jenom chviličku. Po napoleonských válkách to skončilo ruskou porážkou v Krymské válce a tam je ten slavný výrok kancléře Gorčakova, Rusko se neurazilo, Rusko se soustřeďuje, když prostě oni práskli za sebou dveřma a vlastně z té Evropy odešli. V roce 1945 byla ta představa znovu, došlo k tomu, že se Evropa rozdělila na východní západní blok a ta hranice se posunula bezprecedentně na západ, což vidíme na téhle té mapě. A pak to bylo znova v 90. letech, kdy to je odmítáno právě teď. Mimochodem před třemi dny významný ruský think tank, který se jmenuje Savět pavněšněji i obranné politiky, SVOP, čili Rada pro zahraniční a obranou politiku, tak vydal jako souhrnou zprávu, která vlastně říká, před 25 lety se rozpadnul Sovětský svaz, máme čtvrtstoletí, je třeba bilancovat, co se za tu dobu stalo, a prostě jednoznačně tihleti jako špičkoví ruští analytici, kteří jsou někteří i velmi kritičtí vůči jako některým kremelským pozicím, ale v zásadě z té analýzy vyplývá, my jsme udělali chybu na západní liberální hodnoty, oni neříkají, že jsme všichni homosexuálové a tak dále, ale oni říkali prostě na západní liberální hodnoty my nejsme připraveni, kdybychom je akceptovali, tak to bude sebevražda. My jsme tomuhle tomu prostě předešli, my se orientujeme na tradiční, konzervativní národní hodnoty, patriotismus je naší hlavní hodnotou, to sdílíme ne s Evropany, nebo se Západany, ale to sdílíme s čím dál tím větší částí světa, ale jenom tím se předešlo národní katastrofě. Čili tady vlastně máme to odmítnutí, jaksi vysvětleno těmi, kteří jsou v Rusku považováni za ty důležité spolutvůrce nějaké představy o tom, kam Rusko patří nebo nepatří. Čili dneska v zásadě ta hranice je nejdále tam, kde je hranice Ruské federace, no a je otázka, co je před ní. Co se bude dít s Ukrajinou, co se bude dít na Balkáně, já bych to rád věděl, ale nemám žádnou možnost, jak číst budoucnost, čili tam je To je ten pás, kde se o tu identitu nějakým způsobem bojuje. Jak to dopadne, pánbůh ví. V souvislosti s politickou mohou mluvit o tom, že Rusko se svým způsobem zase má tendenci vysouvat na západ. V tom smyslu, kde je dnes na Putin, ale třeba dnes je obrán, že se ty generální štáb. To mluvíte tak potichu, co spadne. Takže prohlašují, že i třeba Česká republika patří do jejich spolu. Což samozřejmě v souvislosti, dejme tomu s tématem východního Polska, Pobaltí, v případě Finska a tak dále, které nějakou dobu byly
součástí Ruského impéria, ještě dávno před rokem 1917, tak v případě Čech ani Slovenska to nepatří. To neplatí. My jsme samozřejmě potřeli do toho západního okruhu, byli jsme součástí Rakousko-Uherska, takže Rusko podle svých uvozovkách řečeno nároky politické, tak definuje vlastně čistě jenom na základě roku 45 a dalšího vývoje. Jenomže to je to, co jim úplně stačí. Oni prostě stanovují hranici žádoucího, nežádoucího tam, kam se jim momentálně hodí. V zásadě se dá říct, že to tak dělali vždycky. Mimochodem v souvislosti s odtržením Krymu od Ukrajiny a jeho připojením k Rusku řekli, a to vyvolalo v ruské společnosti poměrně velkou a jako zbouřenou reakci, že to je kolébka ruské kultury a dokonce část jaksi malá a marginální, leč slyšitelná část v tom širším slova smyslu ruských politických elit dokonce prohlásili, že to, co je napsáno v Bibli, je spiknutí, židovsko-katolické spiknutí, že ve skutečnosti to, co je popsáno v Bibli, se stalo v trojúhelníku Ararat Krym. Konstantinopol, Ježíš se narodil na Krymu a byl ukřižován v Konstantinopoli. Jo, čili tam momentálně se můžete setkat s interpretací čehokoliv, jakkoliv v souvislosti s Krymem, když to zatím nikdo na světě neuznal, tak ministr zahraniční Lavrov na bezpečnostní konferenci v Mnichově zcela vážně prohlásil, že sjednocení Německa je porušení helsinských dohod, že je to v rozporu s mezinárodním právem a že jestliže tedy teď Evropa, dejme tomu, argumentuje, že agrese na Krymu byla porušením mezinárodního práva, oni říkali, všechno, co se stalo od roku 89, je porušení mezinárodního práva, protože Helsinská konference hranice v Evropě stanovila jednou provždy v téhleté podobě. Jo, čili ty interpretační pozice jsou to. Ano. Mě to připomnělo krásně, který jsem slyšel před časem, a sice s tím hraničí Rusko, ale to s kým chce, přesně tak. A to je něco, co jim prostě vyhovuje. Prosím. Mně se ještě taky Rusové podávají s pojmem Eurázie. Jsou určitý druhy ruský, který třeba i tady byli emigrantský a takový, a ty právě určují tenhle ten pojem a zahrnují prostě ty západní části Ruska do Eurázie, a je to takový nejasný, i to jako snaží se filozoficky zdůvodnit, jo, tuhle oblast, jako popisují, je to řadu let, už je to odprtě republiky. Určitě. Pokud jde o tu emigraci bílou, tak vlastně ten pojem Eurázie vlastně vzniknul v Praze. Mezi ruskými emigranty v Praze. Já vám jenom s dovolením ukážu z jiné prezentace, jen co to najdu. Tady vlastně mapu, co si teď představují, jak by to vlastně mělo vypadat. Tohle je nejčerstvější ruská představa, kterou Putin tlačí o podobě Eurázie, respektive o podobě spojení Eurázie a Evropské unie. Vlastně Eurázie v těch současných konotacích, to je to, co je červené, pak tam modře vidíme Evropskou unii a vlastně ten termín Eurázie buď může mít tu historickou konotaci, kdy v podstatě ti, co odešli po prohrané občanské válce, měli jakýsi sentiment, snažili se nějakým způsobem přijít s alternativním modelem, který by odmítnul ten bolševismus, ale zároveň už jim bylo jasné, že ta carská dynastie prostě, že to se nevrátí, takže Savický a spol. Přišli s tím konceptem Eurázie, kterého se dodnes někteří členové těch ruských politických elit drží a vlastně tvrdí, že Eurázie je jakýsi kontinentální ostrov. Že to je část Evropy a Asie, která leží v hlubokém vnitrozemí, má malou nebo nulovou možnost komunikovat s okolím prostřednictvím světového oceánu a že vlastně je to dichotomie svět, který komunikuje po moři versus svět, který je kontinentální a tou největší částí toho kontinentálního světa je právě ta Eurázie. Tam prý dochází k vytváření svébytné kultury, oni hovoří o tom, že to je kultura lesů a stepí,
kdy se to prostě z hlediska historického a nějakého etnologického, se to tam prostě ty plemena, co tam žili, si prostě spolu válčili a mísili se dohromady, a to, že je pro ně charakteristické a že to je tento vnitřní kontinentální ostrov. A Putin navrhuje, že by se ta Eurázie, kterou tam vidíme, teď se hovoří o takzvané Eurazijské ekonomické unii, že by se spojila s tím modrým, s tou Evropskou unii, a že by vzniknul takzvaný jednotný ekonomický a humanitární prostor. Asi si umíme představit nebo uchopit termín ekonomický prostor, ale čert ví, co je prostor humanitární, který by sahal od Lisabonu po Vladivostok. A co je zajímavé, když to propojíte přímkou Lisabon-Vladivostok, tak vidíte, že to modré a to červené by bylo in. A co je zajímavé, kdo zůstane out. Out zůstanou Spojené státy a out zůstane Čína. Čili to je ruský pokus v zásadě stát se v tom měnícím se světě v 21. století opětně mimořádně důležitým aktérem, kde by se spojilo ruská rozloha a surovinové bohatství s evropským intelektuálním, ekonomickým a tak dále potenciálem, přičemž jejich představa je, a to je představa, za kterou nejsou ochotní jít, že rozhodování o tom, co a jak se v tom prostoru bude dělat, bude 50 na 50. To znamená, ti dva aktéři budou mít právo veta. Nebo tomu budou šéfovat. To je druhá alternativa, která je pozitivní. Ale samozřejmě nic pod ruský 50% podíl nepřipadá v úvahu. Jasně, no. Rusko má 145 milionů obyvatel, Evropská unie 500. Mm-hmm. To by dobře nešlo, ne? To je, ano, no, ale to je ono. Kdyby to mělo být demokratické a oni vám řeknou, že to je vůbec nezajímá, protože podívejte se, jak oni jsou velicí. Hejte, nemáte tam náhodou takovou mapu těch států a v každém tom státě by bude to číslo a ten průměrný plat? Bohužel nemám. Ty mapy asi pravděpodobně taky jsou k dispozici. Nejspíše bude produkovat buď to Světová banka nebo Světový ekonomický fórum. Takže existují mapy, které vlastně ten svět měněj v závislosti podle výše příjmu nebo něco takového. Já vám ukážu za chviličku velmi hezkou dynamickou mapu, která právě tohleto usouvstažňuje. Budu ji hledat, takže za chvilku bude odpověď. A tady byl dotaz. Zase, já nevím, jak v Rusku, ale třeba National Geographic ve Spojených státech dělá rok co rok na školách výzkum, kde školáci mají slepou mapu a mají tam najít jako ty jednotlivé aktéry. 20 až 25% amerických středoškoláků na slepé mapě světa nenajde Spojené státy. Jo, čili geografická gramotnost, respektive spíš... Kolik českých? Bohužel nevím, protože prostě ta data určitě jsou a dají se dohledat. Jo? Je to možné, prostě obecně jako ta úroveň nebo nejenom geografického vzdělání prostě klesá, ale tahle ta mapa, ono to záleží na tom, jakým způsobem prostě definujeme jaksi průměr. Že jo? Mně je jasný, že tady v téhle místnosti to je pro pobavení. Ale když se podíváte opravdu na
běžnou populaci. Já nevím třeba, jak velkou máte zkušenost ze Spojených států. Já, protože tam mám příbuzný, tak jsem tam poměrně často jezdil. A mezi známými mých rodičů a mých prarodičů, pardon, a teta a strýc, což všechno jsou vysokoškolsky vzdělaní lidé, nebylo nic výjimečného, že ti lidé nikdy v životě neslyšeli Československo nebo Česká republika. Jsme malí samozřejmě, takže se to celkem jakoby dá pochopit, ale mezi jejich známými byly desítky lidí, kteří nikdy nenavštívili Evropu. A možná, že si vybavíte ten film, který natočili někdy v 60. letech, že jo, je úterý, musíme být v Belgii. Jak prostě skupina amerických turistů přijede do Evropy. Já myslím, že podobně jako průměrný Čech netuší, kde je Florida, Texas, Wyoming, čím se od sebe ty státy lišejí, pro ně tohle to samé platí pro Evropu. No, tak jasně. Tak, pardon, jenom tady, tahle ta mapa je dynamická, všimněte si tady číslo, kolik mají ty lidi na den, čili jak velký je svět, kde v průměru mají dolar, respektive $2 na den. A teď uvidíme, jak se ty poměry budou měnit, protože uvidíme, jak některé části světa, tak jak tadyhle stoupá to číslo a zvyšuje se tedy průměrné bohatství, jak některé státy světa se začnou růst a jiné části, respektive kontinenty, začnou mizet. To zelený je Čína, nad tím... Ne, tohle, já to pustím potom ještě... Já to... Tak, jo? Přesně tak. Tam je podstatné jakoby vědět, kde ty jednotlivé státy leží a pak srovnávat, jak jsou hubení, respektive tlustí v závislosti na tomhletom čísle. Jestli to tomu dobře rozumím, tak plochu, kterou to přisoudí tomu státu, ta odpovídá tomu, kolik lidí tam máte? Přesně tak, ano. Jo, protože ty tradiční mapy, které my máme, protože jsou právě přesné a odrážejí tu realitu, tak vlastně na první místo stavíme tu kvantifikaci rozlohy. To je proto, aby ten svět byl nějakým způsobem pestrý, protože ty oblasti pestré jsou. To s tím nesouvisí, přesně tak. Ale tady vidíte teda méně než dolar na den, že jo, a vidíte kolik Indů, Afričanů a tak dál. Spojené státy, Austrálie, Evropa je prakticky neviditelná a postupně se nám ten poměr, nebo spíš nepoměr, teda objeví v jiné perspektivě. Ale je to vlastně ekonomická? Ano, v zásadě ano, přepočítávaná teda na hlavu. Zase, nebude to úplně absolutně přesně vypovídající, ale umožňuje nám to udělat si nějaký přehled. Mimochodem, že tam vidíme Českou republiku od 10 do zhruba nějakých těch 50, což upřímně řečeno není málo na jeden den jednoho člověka. A potom, jak to začne narůstat, tak se ten svět začne ještě výraznějším způsobem měnit a nakonec tam zůstane pár zemí, které jsou prostě nepředstavitelným způsobem bohaté, zatímco ten zbytek světa má smůlu. Ještě k té informaci, jestli můžu říct politicko-geografický, já jsem byl v roce 68 v Anglii a dělal jsem si takový test v jedné hospodě, tam jsme se bavili s nějakýma holkama a když se ptali hokačné, já jsem říkal, že jsme z Československa, ale jsem se zeptal, co o nás vědí, no tak je jediný z komunist. No, jo, tak... Ale zase, na druhou stranu, když budeme upřímní, tak zrovna teď v této situaci, neříkám, že lidé v tomto sále, ale obecně, když byste šel tady u nás do hospody, no tak zjistíte, že někde jsou Arabové, všichni Arabové jsou muslimové, všichni muslimové jsou teroristi, že jo? To jsou věci, které... To jsou prostě věci, které jakoby žijí svým způsobem života v zásadě úplně všude. Mimochodem,
Tenhle ten webový server má strašně jakoby zajímavé ty mapy. Tady vidíme vlastně zase z jiného úhlu pohledu to, na co jsem upozorňoval několikrát, čili jakým způsobem vnímáme svět, protože ty mapy jsou konstruovány tak, aby plochu brali za ten nejdůležitější fenomén. A teď to změníme na populaci, na předpokládaný vývoj populace někdy v letech 2030 až 2050. A vidíme prostě jiné poměry, respektive nepoměry. Mimochodem z hlediska Česka nebo Československa je docela zajímavé, když to vrátím, že tady je Bangladéš. A Bangladéš má zhruba tu rozlohu, jako mělo bývalé Československo. Bývalé Československo mělo 127 tisíc čtverečních kilometrů, Bangladéš má asi 140 tisíc čtverečních kilometrů. A podívejte se ta populace. A v Bangladéši podle těch nejkatastrofičtějších demografických scénářů by v tom období 30 až 50 mohlo žít až kolem 250 milionů lidí. A když vezmeme v úvahu, že zhruba pětina až třetina toho území je pravidelně zaplavovaná vodou, už teď je tam špatný přístup k pitné vodě nezávadné, k orné půdě a tak dál, tak vidíme, že třeba tahle ta část světa prostě znamená obrovský potenciální problém. Čína, to je tady tohleto zelené, kde v případě Číny to v zásadě nevypadá až tak špatně, protože těch 9 milionů čtverečních kilometrů, to je obrovská rozloha. Tam je zase problém, což tato mapa opětně neodráží, že ti lidé nemohou žít na celém území toho státu, protože tam jsou velehory, pouště, polopouště, tam je vlastně extrémním způsobem přelidněný ten pobřežní pás. V roce 2050 už konečně musí být ten Nanjing systém se projevit, ne? Oni od něj opustili. No jo, dovolej, je, no. Aha. Takže jako, zase ty prognózy jsou, někteří demografové tvrdí, že v roce 2050 bude nejlidnatější zemí na světě Indie a že bude mít asi 80 milionů víc než Čína, přičemž oba ty státy budou mít přes 1,4 miliardy. Ale právě proto, že změnili politiku jednoho dítěte, tak existují jiné demografické prognózy, které tvrdí, že Čína si to prvenství udrží nad tou Indií, že oba ty státy budou mít přes 1,4, ale Čína bude mít o něco víc. Přeci, když mají ten Nanjing systém a teď, když dvě děti, no. Jak se můžou... Nejsem demograf, takže nejsem. Ano. Co kdo ví o jiných částech světa, mě to připomnělo 90. ale tak je nejčastější reakce u Američanů, rozumějme, té vzdělanější části, kteří věděli něco o Evropě a o Československu, respektive České republice, tak nejčastější reakce byla Hegel a Semtex. No. Ale a v zásadě to ale znamená teda, že ti lidé se zajímali, věděli prostě, ale to jsou ty vzdálenosti, které nám umožňují si z toho nepřeberného množství informací prostě vybrat jenom něco. Přesně tak, no. Prosím. Já se teďka setkávám hodně na internetu s různýma mapama, který mapují nějaký demografický rozvolení, co se týče ne jako dosa dobře zjistitelných věcí, jako třeba ty etické složky, ale na základě třeba jen příslušnosti k víře, na základě příjmu, na základě různých prostě charakteristik. A dosa často jsou ty mapy jako vyplněný celý, ale co to je zjevný, že z některých oblastí vůbec nemůžeme mít přesný údaj. Jaká je třeba nějaká metrologická teorie za tímhle, jak se jakoby dopočítávají ty, nebo je to čistě jako odhad? Přiznám se, že vůbec nemám tušení. Tohle jsou věci, které dělají na přírodovědecké fakultě. To je věc, já tu mapu, když na ní narazím, tak pokud považuji zdroj té mapy za hodnověrný, tak to ukazuju studentům právě, abychom ilustrovali nějaký ten fenomén. Ale pokud jde o sběr těch dat, jejich verifikaci a tak dál, nejsem kompetentní k tomu, abych odpověděl. To budete si muset zavolat někoho z přírodovědecké fakulty, z geografie. Jak se třeba jako porovnat věrohodnost těch zdrojů, nebo jsou nějaké doporučené věci, kde bychom to měli spíš hledat, než někde jinde? Jasně. Já bych obecně řekl, agentury OSN
ty mají přístup k jako hodnověrným informacím. Světová banka, pokud jde o Evropu, tak to, co dělá Eurostat, a, nebo obecně Evropská unie, ale zejména Eurostat. A potom velmi solidní informace mají některé velké zpravodajské agentury. Reuters, Bloomberg a tak dál. Ale těch zdrojů je dneska nepřeberné množství a jak jsem tady ukazoval na začátku, ty propagandistické mapy, ono prostě tou mapou, když ji hezky uděláte, když ji protočíte přes ty servery, které nad sebe odkazujou, tak najednou vám ten Google začne tu mapu házet na jednom z prvních míst a tím můžete ovlivnit prostě spoustu věcí. Já si myslím, že hlavní data tam určitě sedí, protože oni taky píšou o tom vlastně, odkud čerpají zdroje. Oni čerpají zdroje z takových zdrojů, jako je třeba Encyklopedie Britannica a tak dál. Čili myslím si, že pro základní věci, právě které se dají vyjádřit prostřednictvím nějakého kvantifikovatelného údaje, tak to si myslím, že tam sedí. Ale potom, jakmile vám jde o potenciál konfliktu nebo něčeho takového, tak tam jsou ta data, když neznáte kontext, v zásadě k ničemu. No. Můj poslední dotaz. Existuje možnost, nebo zabývá se tím někdo, existují mapy stanovení, řekněme, etnických hranic Kurdistánu? Protože Kurdistán je rozdělen mezi Irák, Určitě ano, ale neřeknu vám zase, který zdroj je hodnověrný nebo ne. Zase z mýho úhlu pohledu prostě Kurdistán je problém, který v tom prostoru je dlouhodobě přítomen a stanovení přesné linie, kde začíná a končí, tomu jsem se nikdy nevěnoval, ale ty mapy, jako kde všude jsou Kurdové, jsou běžně k dostání, ale nejsem schopen posoudit relevanci těch zdrojů. Mhm. Jasně, já to tam jenom vrátím. Pokud se nepletu, tak to, co je v tom Norsku, tak to jsou takzvaní Sámové neboli Laponci. Já to neumím zvětšit, ale ti standardně bývají zobrazováni v tomhletom prostoru. Víte co, to je totiž otázka. Ono tadyhle, když se kouknete totiž, tak tady jsou i Moravané. A když se podíváme sem do střední Evropy, tak je třeba docela zajímavé, že po rozpadu Československa v roce 93 v atlasech, které mapují tenhle ten fenomén, tak, které vycházely v západní Evropě, tak velmi často bylo predikováno, že se Česká republika dál rozpadne, protože tehdy moravistické politické subjekty byly zastoupeny v parlamentu, že, v dolní komoře. Ta hnutí za samosprávnou demokracii, Společnost pro Moravu a Slezsko, je dodnes na Moravě politicky aktivní, jsou aktivní na komunální úrovni, nevím, jestli jsou někde v krajských zastupitelstvech, není to vyloučeno, že se jim tohleto prostě povedlo, ale z nějakého důvodu, i když teďka se jim snažil pomoci pan prezident, že citlivým názvem Čekia, a okamžitě se z Moravy začali ozývat hlasy, že to takhle nejde, že to neobsahuje Moravu a tak dál. Takže tento trošku zase jakoby do toho zašťoural, ale co je zajímavé, když se podíváte na sčítání obyvatelstva, které u nás, že se koná každých 10 let, tak v roce 1990 byla možnost nejenom poprvé, že v zásadě svobodně teda deklarovat víru a tak dál, ale také národnost. A tenkrát tam byla česká, slovenská, československá, moravská, moravskoslezská, slezská. Bylo tam asi 7 nebo 8 kategorií a jiná. A tehdy asi milion lidí zvolil moravskou, moravskoslezskou nebo slezskou národnost. A když se o 10 let později zase dělalo sčítání obyvatelstva, tak ten milion téměř zmizel. A předpokládám, že se asi shodneme na tom, že ti lidé nebyli ani vyvražděni, ani odsunuti,
Takže nejspíš došlo k nějakému prostě mentálnímu posunu, že to přestalo být politicky aktivní téma a oni si vybrali jiný údaj. Takže to i zmizelo z těch map, ale to moravistické hnutí, někdo jim říká autonomisté, někdo jim říká secesionisté, ono tady je, nějakým způsobem v těch regionech je přítomné a je možná jen otázka času, kdy bude znovu nějakým způsobem pozbuzeno a kdy se to třeba znovu odrazí na tom, že moravistické politické subjekty se objeví v parlamentu. Ono se to stát může. A ono to je všude stát. Jistě. Když to je ve Francii, když no, přesně tak. Mě napadá taková absolutně komická představa, že vlastně jediný, kdo v tomto směru, nebo jediný název, který v tomto směru uspokojil tuhle část Moravanů, je Damian Kuchner. Morče by mohlo být taky. No. Dobrá. Takže... Takže jestli nejsou další otázky, tak děkujeme moc. Já děkuju za pozornost a dotazy. Díky.